vítám na panelové diskuzi Kurzla Ponte Ferrum, která se dneska bude věnovat Venezuele. Je země, které je sice od nás daleko, ale ten vývoj je tam dramatický a výjistém smyslu fascinující, protože ve Venezuele se prolíná úplně všechno. Já bych nám začal sehnat kompetenční řečníky, podle abecedy, taková ta boží vůle, takže první podle abecedy je Patrik Bez, americký novinář a vydavatel žijící v Praze. Takže na vydování, pan prezidenta dostal vyznamenání, který to dělal, dostal vysoké státní vyznamenání České republiky. Ten nám to řekne i z toho pohledu, jak to vypadá v Washingtonu, protože on stále ještě neupustil, myslím, Monroe doktrínu, že celý kdo nemá hrvat do toho, co se děje v Americe. Monroe doktrína vznikla proti evropským koloniálním mocnostem, když je právě 19. století, ale pak byla aplikována proti sovětskému svazu a dneska je jejím cílem taky Ruskova novice, tam objevila Čína. Tady máme Jiřího Dolejše, poslance a stínového ministra financí KSČM, dokonce vicepremiéra stínového, má ještě komplikovanější, já jsem si to zjednodušil, ale teďka je poslanec a taky je paní stínové vlády. A potom máme Františka Klendu, spisovatele a publicistu a vysokoškolského pedagoga na Karlově univerzitě, který je se zaměřuje na Latinskou Ameriku. Taky dělá politické rozhodnutí, dobré výdaje, nemá jenom ty nejlepší odezvy. No, taky na to pár knížek. Protože pánové dneska nemají prezentace, já mám prezentaci já, takže já vám pustím pár obrázků o tom, abyste si udělali představu, kde se Venezuela v dnešním momentě nachází takhle letem světem a pochopíte, že to je fascinující historka. Tak tady je stručná informace, kde to je. V 31 milionů obyvatel, milion kilometrů čtverečních, málo zalidněné, velké hlavní město Caracas a náboženství jsou katolíci, protestanti, většinou katolíci. Kdybyste nevěděli, kde to je, tak tady kde je Venezuela na planetě, tak jenom takhle. Její zvláštností je, že v tuto chvíli má dva pány prezidenty. Jak bych to řekl, oba dva mají spornou legitimitu, je na tom výborné teda. Nicolás Maduro už je tam druhé období, jednak pochybňují, jak to převzal ta opozice do Hugo Chávese, jestli to ještě stihnul. Pak byly zpochybňovány ty volby, bylo tuším 18, kdy byl zvolený znovu. No jo, jenom, že tenhle ten byl předsedou sněmovny a prohlásil se za prezidenta taky, takže jeho legitimita taky není úplně nejsilnější. Je zajímavé, že ho uznal náš pan prezident, ale pak si to jakoby rozmyslel a říkal teda, že věda mu, jestli pošle 20 dopis, americkému prezidentovi, aby poslal marináky, pak že už s ním nebude kamarádi. Tak nevím, jestli to uznáš, když teď platí. Takže 20 dopis posílat nemá. Ale oba dva tyhle ty prezidenti, jim celá země pořád se hlásí tomhle panu pánovi. To je opět zakladatel několika zemí v Latinské Americe, který by bojoval tu nezávislost nad tom Španělsku. Simón Bolívar, to je prostě nedotknutelná hlava. Když chcete být do Venezuela v politice, tak můžete být pravý, levý, environmentální, ale k Šimonovi se musíte přihlásit, jinak tedy tam nemusíte ani odpovědět. Tady Erik zpropagoval tenhle ten obrátek, ten použil tohle, to je to z nějakého německého zdroje. Ono je to, já jsem přemyslil ho použít, protože ono, ta situace v Venezuele není úplně jednoduchá. Tak asi to trošku dělají legraci, ale dále ten obrázek jako odráží takovou divnou situaci, která tam je. Jako. V
prostě tady se objeví vzdoru prezident, toho nikdo nezavře, ten si furt běhá, pak je tam ten prezident, ten sice říká, že vzdoru prezident není dobrý chlapík, ale nic s tím neudělá. A je to takový divný, takže to jako vypadá jako trochu podivná kinovra. Já se potom pokusím vysvětlit, proč to tak asi bude. To, co je dobré vědět, jaká je služební obyvatelstvo Venezuely, je hodně pestré. Pouze 21 potomků jsou Evropané a to je běloši a králové jsou běloši narození v koloních, já se to zjednoduším, a pak je tam hodně smíšeného obyvatelstva. Čistých Indiánů jenom 2%, ale všichni ostatní jsou nějaký míšenci, kteří jsou králové, zlatové a tak dále. A to charisma toho Hugo Chávese, které mělo mnoho příčin a jedno z nich, že Hugo Chávez v sobě spojoval všechny typické kořeny, která ta Venezuela má, což mu rozhodně neuškodilo. Co je na tom smutné, že Caracas býval prosperující městem a Venezuela byla nejbohatší zemí Latinské Ameriky. Koneckonců, když po komunistickém puči v roce 1948 naši krajané utíkali do světa, tak několik tisíc jich zamířilo také do Venezuely, protože to byla zajímavá země v 50. letech. Teď i pokonci, kteří sotva mluví česky, se hlásí účast na přesídlovací program, což svědčí o tom, že situace tam asi nebude dobrá. Caracas se dneska dopracoval na druhé nejnebezpečnější místo pro turisty na světě. Jenom pro srovnání, na prvním místě je srbské Aleppo. Jinak ekonomika Venezuely je závislá na ropě. 1/3 HDP, 93% exportu, 50% veřejných výdajů. Venezuela má největší zásoby ropy na světě. Neuvěřitelné. Ale jestli mu na to nikdy nebyla tak dobře, to byla tak vždycky 8. Tadyhle to je ten export, jsou v zásadě jenom ropa a ropné produkty. Oni jak byli roku, tak vyzkoušeli socialismus 21. století. To je takový miláček západních a amerických levicových intelektuálů, všech odstínů, marxistů, neomarxistů, kteří přišli s tím, že socialismus sovětského typu byl blbě, je třeba se poučit, zejména se jim nelíbila státní plánovací komise, nebo nelíbí, nebo v minulém čase, a že je to třeba dělat jinak, a zejména, že to musí být samosprávný. Jo? Komunita jsou klíčová slova, kolektivní vlastnictví, ale ne pokud bojí státem, ale různými samosprávnými entitami. Já teda osobně si myslím, že jsou to trošku podcenili a dále to, že tam státní plánovací komise nebyla zase tak špatná, protože ona sice prohrála to soutěžení s tím kapitalismem, ale zároveň byla schopná alespoň nějakou produktivitu zajistit, alespoň nějakou koordinaci. Což tady v tomhletom není tak úplně jisté. A díky tomu, že Venezuela se vedla, jo, tadyhle je jeden z těch teoretiků, Heinz Dietrich, to napsal to německy, ten socialismus 21. století, případně se k tomu vrátíme. A hlavně začali to zkoušet ve Venezuele a v menší míře v Bolivii a v Ekvádoru. No, tady jsem se dostal tu inflaci a tady nemám udělat ten obrázek, kdy jednodobu to fungovalo. A to fungovalo za vlády Chávese v těch nultých letech, kdy byly vysoké ceny ropy. Byly vysoké ceny ropy, tak šlo dělat co si. Sociální programy, samosprávy pracujících, všechno fungovalo úplně perfektně. Jenomže pak tam nastala ta chyba, že klesly světové ceny ropy. Kleslo to hodně, jako nějakých 120 v těch dobách, až na tu nejnižší, kolem 30 a začalo být špatně. A oni dále pokračovali v těch programech, které byly závislé na tom, že cena ropy je 300 a brzy došly peníze. Tak si různě půjčili si od Číňanů, půjčili si jinde, když Číňanům došla trpělivost,
tak začali tisknout peníze. To je nějaká latinsko-americká tradice, ale tady už to skutečně dosahuje velký výkon. To je loňská inflace je odhadována někde kolem 1 000 000%. Kdo někdy slyšel o ekonomické statistice, tak ví, že tyhle ty čísla, jak už je inflace nad 1 000 000, tak se to strašně špatně počítá. Ale to si dokonce prognoza 8 000 000%. To už je hyperinflace, který na světě je jenom málo. To už je jenom Německo v 20. letech, Zimbabwe a Jižní Sudán, teď to Venezuela. Prostě rozvrácená ekonomika. Je zajímavé, že oni tam nejdřív použili, oni se podařilo dosáhnout to nejhorší ve všech možných systémů. Oni použili nejdřív stejnou metodu jako komunistická strana Československa v roce 45 až 48, přídělový systém, nutili kapitalisty prodávat za nízké ceny, ale pak jim nějak došli, a nebylo nic na trhu, jako, že jo, když máte nízké ceny, když lidi dělá, tak oni zatajujou zboží a tak dále a neobchoduje se. No a oni potom teda do toho ustoupili, nechali pustit ty ceny, jim se zase stalo, že když to pustili, by zase většina obyvatelstva asi neměla peníze, aby si to koupila. A začala tato šlená inflace. No a takhle to dopadlo HDP. To je obrovský propad sešu, který je prostě ve světě nevídaný. Takhle to vypadá s kriminalitou, přičemž jako pro ty, který tady budou skrupulovně zkoumat data, tak čestně řečeno, jak končí ta zelená čára, to je poslední, kdy tam už bylo jakéž takéž mezinárodní měření. Od té doby ta červená, to je zase odhady, takže relativně bezpečně víme, že tam bylo 60 mrtvých na 100 000 obyvatel ročně. Jenom pro srovnání násilnické Spojené státy dosahují čísla 5 a poklidná Česká republika má číslo pod 2. Jako Venezuela podle toho posledního čísla měla 60 a teď má pravděpodobně víc, ale zase je to bezpečně, nikdo neví. No, mě to fascinovalo, jak je možné, jako když máte takové zásoby ropy, jako udělat, vlastně takhle tu zemi rozvrátit, protože jste měl pocit, že když máte tolik ropy a taky můžete pořád těžit, tak možná bude hůř, ale pořád to nějak pojede. No jo, jenomže oni se zachovali hloupějc než šejkové v Saúdské Arábii. Zaměstnanci PDVSA, což je ta hlavní firma, co těží ropu, byli drzí a dávkovali v roce 2002 proti Chávezovi. Co prezident naštval, tak je vyhodil z práce 19 000 lidí. A pak tam byla nějaká zřejmá společnost Inter, což byla výzkumné rameno, vyhodil dokonce 80%. Tam ty intouši lidi víc dávkovali a víc byli proti režimu než jinde. A plus se jim tam zvedly absence nějakého 1,8 milionu člověkohodin, další celý 2 milionu člověkohodin. Prostě v té firmě, která snáší zlatá vejce. Pak to v roce 2006 ministr energetiky Rafael Ramírez řekl, buď podporujte prezidenta Hugo Chávezse, nebo přijdete o práci. A ministr řekl, že PDVSA je rodá uhora dolů. Tady se nepoučili ani u Lenina, který věděl, že občas jsou zapotřebí používací odborníci. Když tam dosadí sice loajální soudruhy, takže se nebude těžit. A Chávez říkal, že pracující most musí chránit revoluci a ty, kteří nechrání, tak ať tahnou do Miami. Oni teda někteří utáhli, bohužel ty nejvíce profesionální, ale ne do Miami, ale i tam do Kanady, kde se teď těží ropa, kde jich je víc než tohle. Takže PDVSA najímala především členy strany a zisky používali na financování politických projektů. No a vrcholem toho, že od roku 2017 na místě generálního ředitele je generál major Bolívarské národní gardy, když tam většinou vždycky býval nějaký inženýr vystudovaný ve Spojených státech na MIT nebo někde, někdo umí těžit ropu.
Musím říct si, jak jsem měl potěšení navštívit Grécko, tak jsem byl taky v Saudské Arábii v Aramku. A tam i šejkové, kteří jinak nejsou nějak moc osvícení, chápou, že Aramko snáší zlatá vejce. To znamená, v Aramku neplatí právo šaria, tam nesmí náboženská policie, v Aramku se musí těžit ropa, protože chápou, že v Evropě budou nic. V Venezuele to nějak nepochopili. A na závěr, co je na tom, a doufám, že to řečníci nějak odpoví, na tom je fascinující, že teď došlo poměrně velkému rozvratu, zemi se občas nesvítí, lidi mají aspoň podle našich médií co lidí. Přesto však nedošlo k uči a jak by bylo ukázáno na tom rychlého obrázku, tam sice běhá nějaký vzor prezident, ale v zásadě zatím toho moc nedokázala a vojáku moc nezískat. Já jsem měl potěšení teď na nějaké konferenci v Moskvě mluvit s jedním Brazilcem. Ten to vysvětluje následujícím způsobem. Jednak generálové a vysoký důstojníci se bojí, co by s nimi bylo, že mají hodně důvodů být lojálními vůči režimu. Pak je tam další věc, kterou naše média teda nezdělují vůbec. A to je totiž to, že Venezuelané si pamatují ještě performance těch, co byli předtím. To znamená té bílé elity, protože než přišel Chávez, tak tam vládly politické strany dominované bílými bohatými, jejichž představitelem je teď ten vzdorový prezident. A to bohužel taky nebyla už prosperující země, také měli inflaci, když to nedošáhli do milionových procent. Takže oni v nich, ty Venezuelané, nevidí zase tak jednoznačného zachránce, který by to převedl k lepším zítřku. Plus podle všeho, a to teda je spíš domněnka, to, že se nedají koupit potraviny na trhu, neznamená, že se ti lidé tím nějak nedostanou. A podle všeho tam funguje nějaký systém, podobný jako býval Sovětskému svazu, že ti lidé se dostanou k těm potravinám a k dalším komunitám někde na pracovištích, které nejsou závislé na tom, co je na volném trhu v prodeji. Plus údajně vláda odměňuje sobě loajální stoupence tím, že jim poskytuje dolary za oficiální kurz a oni si je potom prodají na černém trhu za mnohonásobně vyšší kurz. K tomu všemu samozřejmě ještě patří další z těch socialistických experimentů, že oni udělali strašně levné ceny benzínu, když máme hodně ropy, máme nejvíc, tak poskytneme obyvatelstvo. To je legitimní, vláda by to mohla udělat. Problém je v tom, že by taky musela zavřít hranici. Protože jakmile uděláte v obrovský různou cenu, zejména od sousední Kolumbie, tak samozřejmě gringo začne pašovat a vydělávat na tom exportu černém toho benzínu do sousední Kolumbie, protože na tom se dá poměrně rychle bohatnout. Takže jsem zvědavý, co nám panelisté řeknou, jednak o Venezuele samotné, v této oblasti spolehám především na pana Kalendu, potom Erik nám taky řekne, co teda ty Spojené státy, jestli teda Monroeova doktrína ještě platí, jestli náhodou neplatí, tak je to podezření, že Spojeným státům už je to jedno, co se tam děje, že už ani ty mariňáky nemají vůli posílat, že se jim do toho nějak nechce. A taky prioritou toho moc velkou není. Jirka by nám mohl říct, jak je to s tím socialismem 21. století, protože i v českých levicových kruzích jednu dobu byl velmi populární, že to pravda tak není 10 let. Takže jestli teda venezuelští soukruzi udělali něco špatně a tam si vybrali špatnou radě nebo špatně radili něco, ale samozřejmě taky platí u Fonte Sereum, že panelisté můžou říct, že všechno je jinak a říct mi, že to, co jsem vám zadal, je naprosto marginální a je to nejzásadnější, je něco úplně jiného a se na to všichni těším. Takže Eriku, podláte se začínáš.
Tak dobrý den, děkuji. Já jsem se rozhodl, že název bude po písničce Leonarda Cohena. Díky, kdo to je. Tak, nejdřív Caracas, pak Havanu, pak Managu a mezi tím Washington. A začnu slovy, které vlastně nejsou moje. Jsou to slova Johna Boltona. A musím to číst, a Boltona, či neumím číst takhle v češtině, tak jste měl to dělost. A to říkal John Bolton 17. dubna letošního roku. A to bylo setkání s veteránů, s asociací veteránů invaze v zátoce s svými. Asi víte, co to je. Tak Bolton říká, jak říká prezident Trump umeru, na naší polokouli doléhá hodina souvraku socialismu. Trojka tyranie, Kuba, Venezuela a Nicaragua se začíná rozpadat. Zatímco předešla Obamová administrativa, chtěla zlepšit vztahy s Tyranny a Havaně a přesvědčit svět, že nepředstavují žádnou hrozbu. Kubánský režim zesílil svoje sevření a rozšířil chápadla. Politika Obamovy administrativy vůči Kubě umožnila kubánskou kolonizaci Venezuely. To říká John Bolton před měsícem. Kubánský režim, pokračuje Bolton, už léta dusí nezávislost Venezuely a přímo přispívá k současné krizi kvůli svému vlastnímu prospěchu a přežití. V tuto chvíli Havana nadále podporuje Madura a pomáhá mu prodloužit brutální utrpení venezuelského lidu. Tato fantastická oblast západní polokoule musí zůstat bez vnitřního despotismu a vnější nadvlády. Osud našich národů nebude diktovány cizími mocnostmi, Ruskem, Čínou. Budou utvářeny lidmi, pro které je tato polokoule domovem. Dnes hrdě hlásáme, aby všichni slyšeli, Monroeova doktrína žije a daří se jí dobře, říká John Bolton. Spojené státy jsou podporovány koalici stejně smýšlejících národů napříč toto polokouli. Jsme jednotnými v obraně demokracie, suverenity, bezpečnosti a právního státu v této oblasti a žijeme naději na příchod svobodné hemisféry. Od zasněžených kanadských skalistých hor až po lesknoucí se Magellanův průliv. První svobodnou polokouli v historii lidstva. My moc neuznáváme ty Indiány. Oni nebyli svobodní. Madurov režim musí této současné migrační katastrofě zabránit a umožnit, aby se pomoc dostala k trpícím lidem Venezuely. Není návratu. Lid zvítězí. A až to nastane, víme, že bude nastávat Kuba. A brzy potom modlíme se, třetí člen trojky, Nicaragua, bude konečně svobodná. To je John Bolton. Samozřejmě jsem to zkrátil. Takhle mluvil před veterány té inváze. A co z toho můžeme vyčíst? První věc. Za Venezuelu může Obama. Ale je to velice důležité. Nemyslíte si, že to není. Je to jeho politika vůči Kubě, která zapříčinila problémy ve Venezuele. Říká John Bolton. Za druhé, Monroeova doktrína žije a daří se jí dobře. Nás nebudou